Dobrý den, moje jméno je Tomáš Mlčák a já vás dnes budu provázet tímto sledžhokejovým utkáním, které právě začalo. Na ledě se střetne domácí mužstvo Studénky s hostujícím týmem Sparty. Zakázané uvolnění. V této pauze vám chci říci, že sledžhokej se hraje podle stejných pravidel jako lední hokej, s malými výjimkami, které se týkají zejména faulu. Co se týče rozmístění hráčů na ledě, je to naprosto stejné a shodné s ledním hokejem. Dva obránci, tři útočníky, jeden gólman. Co se týče ve srovnání s velkým hokejem, můžete vidět naproti hráče na ledě, kteří sedí u mantinelu, je to takzvaná střídačka, kdy hráči na tomto kluziši nemají možnost nastupovat na led ze střídačky, tak jak se tomu zvykli u běžného hokeje. Jinak tomu je na mezinárodní scéně, kdy tato záležitost je ošetřena průsvitnými mantinely a umělým ledovým povrchem na střídačce a na trestných lavicích. Toto samozřejmě obnáší konstrukci toho stadionu, kdy musí být vstupní plocha ve stejné výšce, jako je lední plocha. Jinak to není možné. V České republice takový stadion je jeden, a to ve Zlíně, který taky hraje sledžhokejovou ligu. V současné době ji vede. Je na prvním místě v tabulce. No, když jsme u toho Zlína, tak se hodí poznamenat, že mužstvo Zlína je takzvaným inkubátorem sledžhokeje, který byl u zrodu sledžhokeje u nás, což bylo v roce 1999, kdy to založil pan magistr Herring. Když jsme u zrodu sledžhokeje v České republice, možná by vás mohlo zajímat zrod sledžhokeje ve světě jako takovém. Sledžhokej vznikl ne v Kanadě tak jako běžný hokej, nýbrž ve Švédsku, kdy parta tělesně postižených sportovců nechtěla sedět nečinně doma u televizoru a chtěla hrát sledžhokej, tak po vzoru jejich zdravých kolegů, kdy hokej byl vždycky číslem jedna ve Švédsku. Tato akce začala někdy v 70. letech, kdy tamní sledžhokejisté začali bruslit na zimním stadionu. Pardon, na tamním rybníku, podstatný rozdíl. A hráli úplně s jinou výstrojí a úplně s jiným vybavením, než se hraje dnes. Do podvědomí veřejnosti se sledžhokej dostal v roce 1994, kdy se poprvé uvedl na paralympijských hrách v norském Lillehammeru. A téměř okamžitě se stal jedním z nejvyhledávanějších paralympijských sportů. Jak můžete vidět, tento sport je plně kontaktní a nezadá si s ničím jak ve velkém hokeji. Thank you.
On právě jde do akce, jeden z našich polských spoluhráčů, offside. Když jsem zmínil polské spoluhráče, musím říci, že v našem týmu hostují tři sledžokejisté z Polska, kteří jsou rovněž tamními reprezentanty. Když mluvím o hostování, mám na mysli naprosto stejné hostování, kterými jsme zvykli u běžného hokeje, kdy Česká sledžokejová asociace je členem Českého svazu ledního hokeje a veškeré přestupy a hostování a registrace probíhá naprosto stejným způsobem, to znamená registračními přestupními či hostovacími lístky na ledním hokeji. Na Českém svazu ledního hokeje. Tento systém registrací hostování a přestupů je jediným svého druhu na světě. Máme tento systém, dá se říct, propracovaný velice, velice kvalitně, což nám ostatní státy závidí. Rovněž Česká republika je na světovém žebříčku ve skupině A a v dubnu příštího roku jede na mistrovství světa, které se bude konat v Jižní Koreji. A znamená to rovněž kvalifikaci na zimní paralympijské hry v roce 2014, které se budou konat v ruském Soči. Tato kvalifikace obnáší umístění na tom turnaji v Koreji na první až páté pozici. Zbylé tři místa budou hrát baráž s třemi nejlepšími mužstvy, které se umístily ve skupině na mistrovství světa v srbském Novém Sadu, které právě proběhlo v uplynulém týdnu. Právě byl u kouče jeden z nejlepších hráčů na světě, polský Sylvester Flis, který začínal se sledge hokejem v roce 96 již v Americe. Amerika je top tým na světě. Vyhrála loňské mistrovství světa v Norsku, kdy naši borci se umístili na perfektním čtvrtém místě. Samozřejmě jsme si všichni přáli, aby takové umístění bylo i letos na světovém šampionátu v Koreji, nebo jak jsem již řekl, to bude kvalifikací na zimní paralympijské hry v Soči. Co se týče aktuální tabulky v české sledžokejové lize, tým Studenky je v současné době na páté pozici a bojuje o čtvrtou pozici, která je vstupenkou do play-off. Situace je taková, že dnes musí naši borci za každou cenu zvítězit, jinak již nemají možnost lepšího umístění než na páté pozici. V České republice je 8 sledžokejových týmů, kteří tvoří základ pro Českou sledžokejovou ligu. Nicméně v tomto roce se přihlásilo pouze 7 týmů. Mužstvo Kolina pro nedostatek hráčů se do letošního ročníku nepřihlásilo.
Jinými slovy to znamená, že letos hraje pouze 7 týmů a jak jsem již řekl, mužstvo Sležovky Studenky se nachází na 5. pozici. Jedna ze změn, která je oproti běžnému hokeji, je délka jednotlivých třetin, kdy podle IPC trvá 1/3 15 minut a ne 20 minut, jak je k tomu v letním hokeji. Teď si golman svou rozehrávkou mírně zkomplikoval situaci, kdy dobře nerozehrál. A naše mužstvo se musí bránit. Právě se ženou na bránku dva polští reprezentanti, Flis a Truškovský. Nabídnutou šanci nevyužili, což je škoda, protože věřím, že vedoucí bránka by nás uklidnila. Mimo polské sležokejové reprezentanty máme i my v týmu jednoho reprezentanta, který byl právě při puku, je to s číslem 30, pan Erik Fojtík, který je víceméně od samého počátku z rodu českého sležokeje v reprezentaci. Je to rovněž jeden ze zakladajících týmů Studenky, která vznikla před 4 lety díky hráčům, kteří v té době hráli v mužstvu Olomouc a jeden právě v Olomouci, který byl pan Fojtík. Pozorování dění na ledové ploše se nemohu ubránit pocitu, že náš tým je lepší a má více ze hry než tým Sparty. Nicméně musím poznamenat, že jejich golmanem je pan Vápenka, který je reprezentační jedničkou. A toho, jak je vidno, je velice těžké překonat. Viděli jsme přerušení hry, které bych taky měl zmínit. To bylo právě v souvislosti s jiným systémem střídání. V tomto případě platí, že když se dotkne kotouč mužstvo, které je na střídačce či na trestné lavici, tak je hra okamžitě přerušená a vhazuje se v pásmě, z kterého kotouč vylétl. V pásmě toho ještě který hráč, kterého mu mužstva vystřelil.
Rozhodčí signalizuje přerušení a vyloučení spartianského hráče. To znamená, že domácí tým bude hrát první přesilovku dneska. Jak vidíte, faul, který rozhodčí signalizuje, jde o faul držení, který je naprosto shodný s faulem držení v běžném hokeji. Jak jsem již říkal na počátku, fauly se moc neliší od běžného hokeje. Je tam jeden navíc, takzvané T-čko, neboli naražení. Kdy... Pěkná střela. Kdy jeden hráč narazí do druhého, ať již ze zadu, či kolmo. Přerušení, neboť kotouč se dotkl hráč na střídačce. Přerušení je ve středním pásmu, nikoli v útočném, neboť střílejícím hráčem byl hráč domácího týmu. V opačném případě by se vhazovala v útočném pásmu. Tento druh sportu je velice fyzicky náročný, jak vidíte, hráči pracují pouze rukama. A to je víceméně základ být dobrým sledžokejistou. Samozřejmě není to jediný aspekt, který hráč musí mít v sobě, jsou to fyzické somatické dispozice, jako je druh postižení. Další střela na hostující tým, nicméně Vápenka v pohodě kryl. Myslím si, že dnes se bude těžké prosadit proti hostujícímu golmanovi. Mluvíme-li o hostujícím golmanovi, nutno rovněž zmínit i našeho domácího golmana, kterým je 15-letý Martin Kudela, který letošní ročník začínal se sledžokem a již je jedničkou v našem týmu. Martin je také jedničkou v týmu juniorské reprezentace, která letošní rok poprvé je uvedena na scénu, neboť do dnešního roku nebylo dostatečné množství hráčů. Hráči hrají v plném počtu. Škoda. Kdyby tato přidávka přišla na Fojtíka, věřím, že by skoroval, neboť měl před sebou odkrytou bránu. Naše mužstvo by zoufale potřebovala dostřelit úvodní branku, která věřím, že by vnesla klid do našich řad a nervozitu do řad hostí. Do konce třetiny zbývá zhruba půl druhé minuty. Bylo by velice dobré, kdyby jsme dali gol do šatny. Naopak, velice špatné by bylo, kdyby jsme dostali nějaký nepříjemný gol, protože, jak sami vidíte, my máme zcela jistě více ze hry, kdy hostující tým nevystřelil na branku možná jednou.
offside. Když jsme mluvili o polských hráčích, kteří jsou u nás na hostování, nutno také sdělit, jak je to s nimi na mezinárodní scéně. Polská reprezentace se nachází ve skupině B. A jak jsem již říkal, skupina B hrála mistrovství světa v Srbsku v Novém Sadě. To znamená, že hráči polského týmu se vrátili teprve dnes ráno ze Srbska a již hrají tři z nich u nás. Nutno říci, že na nich nespatřuju žádnou únavu, což je obdivuhodné. Nicméně, jak jsem rovněž říkal, jak funguje kvalifikace na paralympijské hry v Soči, tu budou hrát tři nejlepší týmy z Bčkového mistrovství světa a tři nejhorší z Ačkového mistrovství světa v Koreji. Bohužel polští borci se umístili na čtvrtém místě, které zní vysíce pěkně a pozitivně, nicméně pro ně to znamená neúčast v baráži. Chyba v časomíře. Bčkovém mistrovství světa v Srbsku bylo 6 týmů, která byla rozdělena do dvou skupin po třech týmech. V skupině A bylo mužstvo Ruska, Holandska a Německa. Ve skupině B mužstvo Polska, Švédska a Rakouska. Polské týmy zahájili proti Švédsku mistrovství světa pro porážkou 3-2. Poté druhý den zvítězili mužstvem Rakousko, z Rakouska vysoko 8-0, kdy hat-trick vstřelili hráči, které můžete dnes spatřit na ledě, kterými jsou Silvestr Čiš a Piotr Truškovský. Jedna prohra a jedna výhra je jim učila los, kdy z druhého místa narazili na vítěze skupiny A, což bylo mužstva Ruska, ve kterém podlehli vysoko. Poslední den se střetli o vytoužené třetí místo mužstvo s týmem Německa, které podlehlo v druhém semifinále s mužstvem Švédska 3-0. A odehráli včera zápas o třetí místo, kdy mužstvo Německa vyhrálo vysoko 8-1. Jednu branku za celek Polska vcítil Silvestr Flis, který je kapitánem už polské družiny a zároveň zakladatelem sledžokeje v Polsku. V Polsku se nehraje žádná liga, neboť tam je pouze jeden tým a to je de facto zároveň reprezentační družstvo. Thank you.
Dobrý den, opět se hlásím z komentátorského stanoviště ze zimního stadionu ve Studénce, kdy právě začala druhá třetina utkání. První třetina skončila nerozhodně stavem 0-0 a my budeme držet palce našim borcům, aby minimálně jednu branku vstřelili a žádnou neobdrželi. Co se týče přestávek ve sledge hokeji, tak v české lize platí, že první přestávka trvá 5 minut, ne 15, jak jste tomu zvyklí z běžného hokeje, ale druhá trvá 15 minut, kdy je na ledě i rolba. Na mezinárodní scéně platí standardní 15-minutové přestávky obě dvě a rolba po každé třetině. Teď jsme byli ve slibné situaci, kdy byli dva naši hráči za brankou hostujícího týmu. Bohužel před brankou jsme neměli žádného našeho borce a bylo z toho přesunutí do střední třetiny. Vidíme polského hráče, který právě nahodil do útočného pásma, nicméně kotouče se zhostili jen na malou chvíli a opět hráči Sparty, kteří vyváží a nahazují puk do útočné třetiny. Nicméně je z toho pouze icing. Oba týmy mají malé počtu hráčů a jak můžeme vidět, střídají pouze omezeně. Oba trenéři mužstev nasadili nejsilnější možnou sestavu, což samozřejmě má za výsledek i únavu všech hráčů na ledě. A podle dosavadního průběhu utkání vypadá, že bude opravdu rozhodovat jedna branka. Já pevně věřím, že to bude branka v hostující svatyni. Teď byl hráč Polska, který přidržen hráčem Sparty, nicméně sudí zachoval chladnou tvář. Do breaku se dostává hostující Krupička, který je jeden z nejlepších hráčů Sparty a rovněž je v reprezentaci České republiky. Právě ho vidíme při puku. Rozehrávaná Zapletala. Právě na přilbě Zapletala můžete spatřit oranžový pruh, což znamená ve sledge hokeji, že se jedná o zdravého hráče. Určitě se ptáte, proč zdravý hráč hraje sledge hokej. Je to jednoduché. Česká sledge hokejová asociace si vymínila díky malému počtu hráčů výjimku, že v mužstvu mohou hrát i zdraví hráči. V jednu chvíli na ledové ploše můžou být maximálně dva hráči s takovým označením, což znamená zdravé hráče, a nemůže být golman. Na mezinárodní scéně žádná taková výjimka neplatí. Tito hráči to hrají pouze pro zábavu a reprezentovat svou zemi nemohou. Nevyužitý tlak Studenky znamená to, co jsem již říkal, že budou docházet síly a hra se vyrovnává a určitě budeme spatřovat i šance Sparty. Střela polského reprezentanta nemohla svatyni Vápenku vůbec ohrozit.
Vyhození do rozhodujícího hráče znamená vazování v útočné třetině. Samozřejmě hostující tým výborně brání a do šanci se i Studenka dostává sporadicky, ačkoliv má výrazný optický tlak. Uvidíme, kdo vyhraje skrumáž, bohužel to jsou hráči Sparty, takže i hned vyváží Kotouš do útočné třetiny, kde před branou číhá neohrožený, nikým neohrožený Krupička. Naštěstí se nedostal ke Kotouči, protože jak ho znám, tak by zcela jistě neomylně zakončil. Těsně vedle. A již jede domácí hráč do útočného pásma. Škoda, krásná střela, lapačku vyráží Vápenka. Kudrna se žene za pukem do rohu, kde se utká. Vidíte souboj dvou zdravých hráčů s oranžovým označením, zapletal Kudrna. Bojují o kotouč. Přidávka před bránu, bohužel chybí tam domácí hráč, který by zakončoval. Puk je ve střední třetině. Již můžou zavést Kotouč do útočného pásma. Offside, který musím poznat, zmínit, že jsem já neviděl teda. Určitě si milé rád podívám na záznam utkání a na tady tuto situaci, kdy mohli jít domácí borci do útoku. Když jsme u rozhodčích ve sledžokové asociaci, vždy to byl trošičku problém, protože jak je tomu v každém sportu tělesně postižených, je to o dobrovolnosti a chuti jednotlivých zúčastněných, ať již to jsou hráči nebo rozhodčí, funkcionáři a tak podobně. Škoda! Škoda! Šance! Krásná šance, kombinační, taktická, nicméně bez efektu. Abych se vrátil k rozhodčím, rozhodčí nikdy nebyli oficiálně školení pro sledžokové pravidla, nejsou také delegováni, jsou víceméně oslovováni vždy domácím týmem. Vidíme rozmíšku na ledě, kdy domácí Zikmund byl napaden dvěma hráči, jednak domácím Vápenkou a domácím obráncem a ještě Krupičkou. To bylo trošku nefér, kdy se vrhli tři na jednoho. Možná chyběl nějaký zásah domácího hráče. Z toho lze vidět, že naši hráči hrají velice disciplinovaně a nechtějí připustit nic, co by znamenalo vyloučení našeho hráče. Vidím, že na trestnou lavici směřuje domácí Krupička. Který byl pravděpodobně, pokud se nemýlím, po zásluze potrestán. Pokud jsem dobře slyšel,
pokud jsem dobře slyšel, domácí Krupička dostal osobní trest 10 minut plus 2 minuty, ale nejsem si jistý. Uvidíme, zdali tomu tak je. Hlavně rozhodčí Bříza vysvětluje obou lavicím, co se stalo. Když jsme u našeho hlavního rozhodčího pana Břízy v letošním roku. Takže vyloučen je i domácí hráč Zikmund. Což moc nechápu teda. Ale pravděpodobně to bylo za aktivní účast v brankovišti hostujícího celku. Takže světelná tabule signalizuje, že hráče, že síly na ledě budou vyrovnané. Hráči jsou vyloučeni na obou stranách. Otázka pro mě zůstává, zdali jsem dobře zaslechl osobní trest Zdeňka Krupičky, což se za malou chvíli dozvíme. Ale jelikož ho vidím na ledě se svými spoluhráči, pravděpodobně tomu tak nebude. Bohužel pro nás, protože Zdeněk Krupička je tahonem pražské Sparty a zároveň nejlepším střelcem jejich. A takový 10-minutový trest by je zcela jistě oslabil a dal nám nějakou výhodu. Nicméně, chceme-li vyhrát, musíme vyhrát i jestli budou mít Krupičku nebo ne. Zajímavé je, že Zikmund odjíždí z trestné lavice, odhazuje výstroj, možná byl vykázán do konce utkání, což by nebylo teda dobré pro nás vůbec. Kdybyž v tuto chvíli se toto mohu pouze domnívat, protože jasné je, že na obou stranách je po jednom vyloučeném. A to není dobré, zabránout si vyměňuje Krupička, Kotouč. Naštěstí je u Kotouče, domácí není, už není. Musíme se aktivně bránit, nesmíme připustit žádnou šanci domácích nebo hostujících mužů, protože, jak jsem již říkal, toto utkání bude jen na góly velice chudobné a vypadá to, že může rozhodnout každá střelená branka. A já znova říkám, že pevně doufám, že to nebude v naší síti. Takže jsme vyslechli tresty, které byly rozdány. Musím přiznat, že jsem z nich docela zděšen. Neboť já upřímně jsem ze své pozice neviděl vůbec žádné téčko, které udělal Dan Zikmund, a už vůbec ne, že by měl za něj dostat trest 5 plus do konce utkání, ale pojďme, naši hráči jedou ve třech. A odehrali to nejhůře, jak to mohli, ale jsou stále při puku. Stále střela na brankáře. Nic z toho není. Bohužel, obrovská šance, když jsme jeli 4 na jednoho hráče. To je škoda, no to nás může velice mrzet. No, jdeme dál.
právě k nám na této pozice s číslem 4 je Sylvester Flis, kapitán a zakladatel polské sledžokové reprezentace. Prohraná buli znamená vyhození. Ano, vyhození. A znova jsme v šanci. Fojtík při puku, střela vedle. Vyhodit se pokoušel hostující hráč. Obě mužstva hrají v plném počtu, to znamená v pěti, to slyšíme. Naštěstí Kotouč se nedostal ke Krupičkovi, protože to by znamenalo velice jistě rychlý break. Fojtík přihrává Flisovi, který se zmocňuje Kotouče. Před bránu kousek chybělo, aby se dostal Čiš k zakončení. Pořád jsme při puku, střela, která nemohla Vápenku ohrozit. Vápenka nepřerušuje hru, rozehrává, nerozehrál dobře. Při puku jsme stále my. Kudrna za brankou rozehrál na Fojtíka po mantinelu. Fojtík. Čiž Kudrna. A stalo se to nejhorší, co mohlo. Přihrávka šla do středního pásma, kde naštěstí perfektně se vrátil domácí Fojtík před najíždějícím Krupičkou. Mohli jste vidět, jak obrovskou rychlost dokáže vyvinout spartianský Krupička. Možná vidíte na dresech dvou hráčů příjmení Krupička. Já zmiňuji Krupičku Zdeňka s číslem 96. Druhý Krupička s číslem 17 je jeho bratr Jiří. Rozehrává. Bohužel opět se to nedo... Rozhodčí předhledl nesympatické rameno Krupičky na Flise, které šlo odnotit dvěma minutama za nedovolené bránění, neboť Flis nebyl při Kotouči. Nicméně hraje se dál. Jdeme do útoku, Flis jde na bránu, Flis je sám před bránou, gól, gól, Studenka vede 1-0, to je paráda, krásné solo Flise, zakončené do hostující svatyně, znamená pro Studenku vedení 1-0 a to je to, co potřebujeme. To je paráda. 5 minut před koncem druhé třetiny jde mužstvo Studenky do vedení. To je to, co potřebujeme. To je to, co jsme potřebovali. A teď se musíme soustředit na další hru, kdy musíme ubránit tento výsledek minimálně do konce druhé třetiny, kdy naši borci spočnou. Pozor na špatné rozehrání! To snad ne! Naštěstí Krupička se nedostal ke Kotouči. Hra je přerušena. Infarktový stav, kdy dělilo od vyrovnání hostující tým pouze několik vteřin. Jedna, dvě. Takže vhazování
obrané pásmo Míš Bušta Studenky, střela, gól. A je vyrovnáno. Jedna jediná střela mužstva Sparty znamená vyrovnání, které je pro nás, pro naše mužstvo velice kruté. Ale hraje se dál takový hokej a stav je 1-1 a nesmíme složit zbraně a bojovat dál. Bohužel dnešní mužstvo, pardon, dnešní utkání nesleduje téměř žádný divák. Všichni diváci pravděpodobně sedí doma a sledují utkání Davis Cupu, kdy hraje v současné době domácí Berdych s Davidem Ferrerem. Všichni taky doufáme, že vyhraje. A teďko mě při puku. Opět flíz za branou, bohužel ztratil Kotouč. Ale pořád zůstáváme při puku. Za branou Kudrna při puku. Přihrává Flisovi. Flíz před bránu. Malém domácí si dali vlastní gól. Škoda, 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 nevyužijte šance. Ale je dobře, že domácí nesložili zbraně a dále bojují. A doufejme a držme palce, že budou bojovat až do konce a dotáhnou výsledek do zdárného konce. Škoda, že Keller se nedostal ke střele. Za brankou je při puku Fojtík. Fojtík drží Kotouč, ale ten má hostující Číš. Přihrává Keller. Keller před branou, bohužel ztrácí, přichází ho puka. Krupička jde do sola. Krupička jde sám do... Bohužel zakončuje. Hostující mužstvo jde do vedení 2-0. 2-1, pardon. Kellerova chyba a protiútok Krupičky skončil chladnokrevným zakončením. Do konce druhé třetiny zbývá 2 minuty 45 vteřin. A my budeme doufat, že se našim borcům podaří vyrovnat. A hlavně aspoň neobdržet další branku, která by... Flis opět je při Kotouči. Snažil se přihrát před bránu, což se mu nepovedlo. Myslím si, že na koni teď budou hostující hráči. Krupička leží na ledě. Došlo k nějakému kontaktu, který se přiznám neviděl, protože jsem sledoval Kotouč, kteří vezli hostující hráči ven z třetiny. Věříme, že to nebude nic vážného, vypadá to na vyražený dech. Hráč krupičkových kvalit se určitě ještě zapojí do hry. Ano, je to tak. Krupička odjíždí. Tak bohužel Fojtík je potrestaný za zákrok, který provedl na Zdenka Krupičku a naše mužstvo se bude bránit.
Dvě minuty, doufáme, že to budou dvě minuty, neboť pokud by hráči Sparty skórovali, tak dvě minuty se přesilová hrát nebude. Domácí trenér je nespokojený. Krupička při puku střílí na 6 minut. Flis perfektně rozehrává a zdržuje hru. Přihrává svému spoluhráči Čižovi. Čiž při puku. Pozor na rozehrávky, které malé se zmocnil kotouče. Opět Krupička. Hráči vyhazují. Domácí Staněk v brance. Hosti. Zakázané uvolnění. Utkání se přesune do útočné třetiny. Domácích hráčů. Prohrané buly znamená kotouč na holích hostujícího celku. Keller napadá zapletala, bojuje o puk, vítězně za pukem se řítí domácí Čiš. Ale do útoku se ženou hráči Sparty. Kotouč však drží domácí hráč, který vyhodil pouze do středního pásma na hůl Krupičky Jiřího. A teď se dostává k šanci. Fli zakončoval, nicméně Vápenka s přehledem pokryl tento pokus. Zbývá 6 vteřin do uplynutí Fojtíkova trestu, který se vrátí na led. Vypadá to, že se již nemusíme obávat ničeho tragického, nicméně do konce třetiny zbývá 22 vteřin. Bylo by příjemné, kdyby jsme si mohli... Ale pozor, pozor! Krásně! Střelu Kudrny vychytal Vápenka hlapačkou. A slibná pozice a krásný forechecking domácího Fojtíka. Skončila druhá třetina utkání domácí Studenky s týmem pražské Sparty. Budu se těšit tady na komentátorském stanovišti při začátku třetí třetiny. Zatím nashledanou. Dovolte mi vás přivítat při posledním dějství tohoto střetnutí. Byla startována třetí třetina Slež hokejového klání domácího mužstva HC Slež Studenka proti hráčům pražské Sparty.
Viděli jsme docela infarktový závěr druhé třetiny, kdy po úvodní brance domácího týmu na 1-0 jsme viděli téměř okamžité vyrovnání a následné zvýšení skóre hostujícího týmu. Utkání tedy je, jak můžete vidět na světelné tabuli, 2-1 a Krupička se řítí sám na brankáře, když vychytal skvěle. Utkání začalo v ve velkém tempu. Oba mužstva vykazují pěkný hokej. Za branou je Fojtík. Ten se pokusí založit útok. Přihrává na Kruškevského, přijímá Flis. Stále Flis při puku. Ale nemá, bohužel nemá podporu. Měl sám a bránili ho tři spartianští beci, kdy Flis nemohl a neměl komu dále rozehrát. Je to trošku škoda, protože, jak jsem říkal, viděli jsme tři muže u jednoho našeho hráče a naši mohli být volní. Nevadí, máme začátek utkání a potřebujeme vsítit minimálně jednu branku a žádnou nedostat. V případě nerozhodného výsledku by totiž následovala trestná střílení. Jejíž vítěz by si bral druhý bod. Přerušené utkání. Vhazovat se bude v útočném pásmu. České sledžokové lize, omlouvám se, utkání se bude vhazovat ve středním pásmu. V České sledžokové lize se po nerozhodném výsledku hrají trestná střílení, nikoli prodloužení, jak jsme tomu zvykli z běžného hokeje, z extraligy. Nicméně to dle regulí IPC. Za branu jede Flis a před branu má svého spoluhráče Kudrna. Nevystřelil. Rozehrává Krupička. Fojtík rozehrává na Flise. A Flis jeden, bohužel ne sám, na bránu. Stále jsou domácí hráči v přípuku. Vápenka přerušil hru. Zbytečný faul hráče Truškovského na Krupičku, jasné dovolené bránění. A následuje je dvouminutový trest a domácí oslabení. No, musíme bojovat a doufat, že hostující borci nepromění a nevyužijí výhodu přesilové hry.
Přerušení hry v hazovatce bohužel bude v našem... A nebude. Bude se vhazovat ve středním pásmu. Mantinulu bojoval i hráč Jiří Raul, který je taky členem reprezentačního výběru České republiky. A letos je na hostování v pražské Spartě. Jinak jeho domovským týmem je tým Kolína, který se letos do soutěže nepřihlásil, jak jsem již říkal v úvodu. Mužstvo domácích si vyžádalo oddechový čas. Již je po oddechovém času domácího mužstva, kdy domácí trenér rozdal instrukce svým svěřencům. My budeme nadále doufat, že toto oslabení přečkáme bez úhony a poté se nám podaří nerozhodný výsledek zvrátit na naši stranu. Srdnatě se. Krásně jsme teď forčekovali. Gol. Využitá přesilovka do hostujícího týmu znamená zvýšení náskoku pražské Sparty na 3-1. Opět jsme viděli raketovou rychlost doma hostujícího Zdeňka Krupičky, který ze středního pásma dojel odražený kotouč naším golmanem a nekompromisně zakončil. Nadále vidíme neunavného Krupičku. Rozhodčí bude vylučovat, na trestnou lavici půjde Jiří Krupička, pravděpodobně držení.
To by mohl být impuls k tomu, aby jsme snížili náskok na 3-2 a hra byla dále hratelná, nebo s tímto výsledkem bohužel bude s postupem času málo co dělat, nebo jak vidíme, na jakýkoliv gól se hráči obou týmů nadřou. Zůstali jsme při kotouči, nahození Fojtíka na bránu, dojíždí Flis. Ale hráči Sparty vyváží kotouč z pásma. Zkusme rozjet. Pěkný pás na Fojtíka, ale zakázané uvolnění nebude. Nadále jsme v držení kotouče za branou. Při kotouči byli naši hráči, nicméně kotouč směřuje do středního pásma, kde se nacházíme, a rozehráváme další útok, který ale jo, utkání pořád držíme pásmo, Fojtík dojel na hození Truškovského a hráči bojují a již je vyhozeno. Utkání se přemisťuje, hra se přemisťuje do obrané třetiny našeho mužstva. Puk vyváží Fojtík a rozehrává na Flise. Flis na Truškovského. Offside. Do konce utkání zbývá 8 minut 24 vteřin a na tabuli svítí skóre 1-3 ve prospěch hostujícího celku, což pro tým domácí Studenky je velice nepříznivý výsledek. Neboť, jak jsem již řekl, potřeboval bodovat v tomto utkání, aby mohl ještě pomyslet na potenciální účast v playoff. Ale jsme při puku a nebudeme předjímat a doufat budeme v zázrak a ve vyrovnání tohoto utkání. Mužstvo hostujících hraje v plném počtu. Bohužel jsme odevzdali kotouč na hole Spartanů, což znamená přemístění hry do našeho obraného pásma. Za branou je Čiš, rozehrává na Fojtíka, který musí bojovat o puk se Zapletalem. Fojtík při puku, rozjíždí další atak domácího mužstva, na dvakrát špatně, nerozehrál. A již rozehrál na najíždějícího Flise, který se žene. A jako vosy na bonbonu jdou po něm 4 hráči hostujícího celku. Ale stále zůstáváme při puku. Bohužel, když jsme ztratili pásmo. Ale nadále jsme při kotouči. Fojtík ztratil hokejku a již jde pro novou. Flis bojuje. Dále jsme při puku. Offside.
ve hře našich hráčů již cítíme křeč, která pramení v chyby, které na začátku utkání nedělali. Samozřejmě jim nemůžeme nic zazlívat, protože předvedený výkon je výborný. Můžeme s jistotou bez nadsázky říci, že jsme byli po celou dobu lepším mužstvem. Touha zvítězit je nadále patrná v jejich hře, ale obávám se, že k vyrovnání již nedojde. Vojtík v šanci. Šance! Vápenka. Škoda, že Čižovi sjel puk po holi a nevyslal střelu na bránu, která by Vápenku více ohrozila. Mužstvo hostujících hráčů si bere oddechový čas. Je tedy chvilka na krátký odpočinek, nicméně čas se neúprosně krátí a do konce utkání zbývá 4 minuty a 29 vteřin. Píšťalka sudilo ohlásila konec oddechového času hostí. A my se můžeme těšit na posledních 4,5 minuty tohoto utkání. Labuli Čiš, hazovat se bude v útočné pásmu. Puk byl vyhozený ven z třetiny a útok rozjíždí Vojtík. Nepřesně na Truškovského a puku se zhostil Spartan Krupička. A již jedou. A je to gól. Nyní již s jistotou mohu říci, že dle vývoje utkání Studenka úspěšná nebude, neboť zbývají necelé 4 minuty do konce utkání a mužstvo domácí prohrává 4-1.
V závěru zápasu budeme ještě sledovat přesilovou hru domácích hráčů, která by mohla mít za výsledek alespoň kosmetickou úpravu. Klíč rozehrává na čiže. Keller se snažil prověřit Vápenkovou pozornost, nicméně Vápenka nemusel zasahovat. Za bránkou střed Vojtíka s Krupičkou. Trenér domácího týmu zkouší poslední variantu, kterou je hra bez golmana. Jelikož na střídačce jsou dva hostující hráči, uvidíme hru 6-3, což je neobvyklé jednak ve sledge hokeji, jednak při běžném hokeji. Skrumáš před v útočném pásmu. Stále jsou naši borci při puku. Keller střílí. Dorážka. Vápenka. Škoda. Vojtík vybojoval puli, Keller bude střílet, ne, Vojtík opět. Vojtík. Keller. Střela, Vápenka. Právě Časomíra ohlásila dvě poslední minuty tohoto utkání, který již určitě proběhne v klidném duchu, kdy domácí tým pravděpodobně již výsledek nebude moci zvrátit. Gól do brány pouze zvyšuje vedení na 5-1. Nám na hře to nic nemění. Bylo až s podívem, jak domácí hostující hráč z vlastní třetiny neomylně trefil odkrytou svatyni domácího celku. Domácí nadále pokračují ve hře bez brankáře.
Opět to domáci budou zkoušet. Vedle. Přesný mantinelový přehoz na Flise. Ale nepřesná přihláška, přihrávka na Čiže. Domácím už to ztratilo pásmo. Nedrž zůstalo při kotouči. Keller si pohrál trošku s našimi nervy. Slyšeli jsme, jak časomíři měřič ohlásil poslední, že mužstvo hostujícího celkem hraje v plném počtu, což znamená, že hraje na 6-5. Nicméně světelná tabule svítí 12 vteřin do konce utkání a když se nic nestane. Píšťalka sudího ještě signalizuje icing, nicméně to už je definitivní konec tohoto utkání a i teoretické šance na potenciální účast studentského celku v playoff. Znamená to, že i ani po 4 letech se do playoff neprobujeme, nicméně 5. místo, které s největší pravděpodobností udržíme, signalizuje změnu k lepšímu, čemuž vděčíme i a hlavně třem polským borcům, kteří jsou letos na hostování. Dovolte mi utkání ukončit. Z mé strany je to dnes vše. Děkuji za vaši pozornost a těším se na další střetnutí, které bude se konat ve Studence první víkend v lednu, což je 5. a 6. ledna, kdy bude poslední kolo České sledžhokejové ligy. Naschledanou.